Řeču s lidí, dneska tady máme challenge Rock Paper Scissors. Já, Mirinda CZ, tady s Magmou CZ, budeme dělat mega těžký extrémní úkoly, aby jsme dosáhli trošku víc odběrů. Takže jo, teď se vám uvede Magma CZ. Čau lidi, tady je Magma CZ a my se na to rovnou můžeme vrhnout a začínáme kopřivama. Jo, a ještě si bych vám chtěl říct, že to bude na oba dva kanály, takže kdybyste se divili, tak to chceme mít na obou dvou kanálech. Tak za chvilku jdeme na první Rock Paper Scissors. Takže jdeme na... Tak na to. Rock Paper Scissors. Rock Paper Scissors. Rock Paper Scissors. Rock Paper Scissors. Tak, kámo. Takže tady sešlám vlastně Mirindu kopřivama, takže my taky malý. Takže teď se kam jaký kopřivy seženeme, tak my jedem sehnat. Takže jo lidi, jdeme na to. Si tam dej víc trochu. Já, kámo. Já, kámo. O, tak teď se nám to urvalo, tak... Tak já vám za chvilku ukážu pupínky, kámo. Jak budu mít na ruce, tak čau zatím. Jdeme na další Rock Paper Scissors, teď to bude... Kdo tady k ovcím půjde? Tady jsou ovce, tamhle. Oni jako divně úplně trka, jo? Jo, takže... Tak jo, tak pojdem na to. Rock Paper Scissors. Rock Paper Scissors. Jo, yes, yes. Takže já jde k ovcím, no. Magma se jde k ovcím, tak tam jdeme teda, tak čum zatím. Pá, já jde k ovcím. Magma se jde. Tak pojď. Tak pojď, tak pojď. Lidi, koukejte se z těch kopřiv, kámo, úplně pupínky, úplně to. Jsme tady zas, jo, a teď... Takže ovce nějak úplně divně tady, netrkali, ne, netrkali, nevím. Ale teď budeme zastavovat cyklistů náhodně, ne, jo. Jo, a to je spíš o tom, že kdo se to vylosuje, tak je to spíš dobrý, než to. Tak, jdem na to. Rock, paper, scissors. Tak veď. Tak jdem na to. A jdu zastavit cyklistu, pojď, tady nějaký cyklist úplně stojí divně, bude retardovaný úplně, bude. Vlastně. Rock, paper, scissors a máme zazvonit na nějaký cizí barák. Takže... Jo, tady půjdeme asi nějak tam nikam, no. Jo, nikam dozadu. My jsme se teďka přemýšleli, jak jste si mohli všimnout. Jak jsme byli na tom kole. Jestli jste mě tam neviděli, tak já jsem něco dělal v kůlně a přemýšlel jsem na tom nápadu toho rock, paper, scissors, ale taky jsem něco viděl. Napadlo. Kámo, ten jako ten cyklista, tak ten byl úplně retardovaný. Jo, tak my jdem teda na rock, paper, scissors, pojď. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Takže, ty já zvoním tam na ten barák. Někam, kde jsi, jo? A kde jsi někde tam zase. Jo, přesně. Někde to. Tak a my se tam nepřesunou. Čau. Takže my jsme nenašli žádný barák. Jdeme se zaklepat na barák. Tady ten nemá zvonek. Vypadá divně, jakože, koukejte se na to. Ale jakože, kde tam někdo bydlí, pojďte.
To je nějaký divný, ale nemá zvonek, jo, takže my musíme zaklopat na dveře, nebo respektive kému jako, oh, no. Tak jdeme na to. Počkej, stůj. Je vůbec doma? Já ti nevím, jestli doma. Zkusíme znova, teď to zkusím, ale já, jo. Tak zřejmě asi není doma, no. Tak ale jsme to zkusili. A jdeme další. Ty lidi, teď to bude rock, paper, scissors přeměna z kluka na holku, ale jakože... striptease, jakože utyče, ta víš, tak my se tam jako bude točit. Na holku, kámo, takže já nechci fan být, takže pojď, jde na to. Nepojď. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. No, takže tady Mirinda bude holcem se přemýšlet. Já se vás ubaty, takže neti. Jo, takže jo, prýma. Teď u mě tak to mě šluká. Jo, jeho takový retard. Dobrý. To nějak uvek. Čau, tady striptéka, Mirindačka, cizička. Chyba kozy. Praškůlku. Můžeme se dát soutěž praškůlku. No, co myslíte? Napište nám do komentářů, jestli se máme zahrát na fyzio, koupím všechno. S těma prašulama. Jestli se máme dost. Byl dobrý striptérka, nebo holka, no. Tak dávejte lajky. A ještě poslední challenge bude. A na to se těšte, to je fakt dobrá, já vám to říkám, no. Takže musíte si pustit, poslední challenge bude. To budete čumět, tak čau. Tak jsme tady po 3 hodinách, nebo já nevím, jak jsme měli pauzu a jdeme, jdeme tu challenge a to bude tady v bazénku, je to strašně málo stupňů, takže to je ledový, jak to, takže, tak jdeme na to. Rock, paper, scissors. Takže tam jdeš. Takže se uvidíme v bazénu, čau. Takže jsem tady, můžete vidět, že tady je bazén. Otoď se, kamarádi. Takže tady máte bazének, fakt je tam málo stupňů, koukejte, je tam jenom 22 stupňů, prostě hrustý, teda, a jsem se rafa, jo, tak tam pojď, vlez tam, no, je 25.5.2019, abyste se nedivili, a je tady pěkná zima, jako. No, tak pojď, no. Tak jo, tak já si myslím, že to je... Tak je tam, takže já to teda zatím vypnu. Jo lidi, my se s váma budeme teď loučit po asi 4 hodinový nebo ještě víc hodinový challenge, co jsme tady natáčeli. Pro vás je to teda pár minut, ale pro nás to bylo trošku, že my jsme si dali pauzu mezi tím. Ale challenge vám tady dáváme, vám tady taky challenge, dejte 10 lajků pod tady to video a bude další rock, paper, scissors a budeme tam mít ještě těžší úkoly a prostě je úplně brutální, jo. A určitě dávejte odběr tady Mirinda. Co se tady magma cz? Jo, takže jestli tam nemáš odběr, tak ho tam hnedka dej a vedle můžeš kliknout. Ani s těma rukama. Můžeš i vedle kliknout na tlačítko zvonečko a ti neunikneš ani naše vlastní. When you're low, life can be a little rough. It makes you feel like